Už ho. A to je jedno, už máme jídlo, ale jiné, lepší. Lepší? Jo, lepší. A neklouze? A jak by klouzalo, když je hranaté, že jo? No a co ten jelen? Ten znamená rychlost, které běloučce a za chviličku je vypráno. Je to báječně pěkný. To dělá bublinky. To jsem přines já. No. A co za to dostanu, co? No, Pěknou pusu. No, jdi se steli. Umátaný, jak je dál. Jú! Teď si ale čistej kluk. To koukáš, víš? Že za to je to. Štěstí nemá hrad, je hladké ze všech stran. Sem tam v ruce klouže ti, až přece uletí. Štěstí své si chraň a je se vždy tlaň. A když je máš obětí, drž je si uletí. Pradlenek moudrých je snem, šichtovo mýdlo s jelenem.